další přednášce v našem nekonečném cyklu Dějiny umění včera a dnes. Bohužel se stalo, že nám dnes našemu programu tady konkuruje aukce uměleckých děl ve prospěch postiženého Španělska, takže proto tady chybějí studenti. No, víte, na co já myslím? Na slavíky z Madridu asi. Takže se omlouvám. Je mi velkou ctí a velkým potěšením, že zde mohu přivítat pana docenta Jiřího Brabce. Dávám si pozor, abych neřekl profesor, abych nebyl opraven, ačkoliv minule jsme se zde s Miroslavem Petříčkem shodli, že Jiří Brabec je nejenom učitel nejplodnější generace českých teoretiků a historiků literatury, ale i jejich stálým pokušitelem. Protože je zde sice málo lidí, kteří Jiřího Brabce znají kratší dobu než velmi dlouho, ale protože dnešní večer se bude vysílat na ČT24, tak si přece jenom neušetřím ta slova na úvod, která jsem si připravil. Je mi to vlastně docela trapné, protože vám říkám věci, které znáte a možná, že mě ji opravíte pro mé různé nepřesnosti, ale pro ty, co to nevědí, Jiří Brabec se narodil přesně 11 let po vzniku samostatné Československé republiky. Vystudoval český jazyk a historii, v roce 1955 diplomoval se studií o Stanislavu Kostku Neumannovi, působil dlouhá léta v Ústavu české literatury, odkud byl odejit, poté působil coby hlídač v Loretě, Bileta v Realistickém divadle asi nejdéle jako topič, až se v roce 1989 vrátil do Akademického ústavu a poté nastoupil na Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy. Tam působil až do roku 2002. Je autorem dlouhé řady studií, antologií, monografií a tak dále. Z katalogu Národní knihovny na mě vypadlo 46 položek, což si myslím, že na žijícího autora je docela slušný výkon. Já vlastně vás ušetřím těch dlouhých výčtů, abych nezdržoval. Jenom řeknu, že hlavním těžištěm nebo hlavními dvěma těžištěmi zájmu Jiřího Brabce byla tedy česká poezie 80. a 90. let 19. století a pak tedy česká literatura století 20. Je mi tedy velkým potěšením, že mohu předat panu Jiřímu Brabcovi slovo a mikrofon. Dámy a pánové, přednáška má titul Masaryk, Šalda, jejich vztah moderně. To znamená, že nebudeme se zde zabývat životem obou dvou těch aktérů a nebudeme samozřejmě ani vyjmenovávat jejich díla, vyjma těch, kteří se bezprostředně vztahují k našemu tématu. Jaké to téma je? Moderna. Slovo moderna je slovo, které je užíváno v nejrůznějších a také i nejabsurdnějších souvislostech. Proto mluvit o moderně znamená, že nejprve vymezíme, co tím myslíme. To znamená, jak budeme pracovat s tímto pojmem. Pojem moderna v Čechách, zejména v literární historii, je spjat s koncem století 19. Ale daleko více užívá moderna, slovo moderna pro věk, který můžeme tak zhruba datovat od osvícenství, to znamená od 18. století, až do druhé světové války, kde se ten cyklus jakoby přece jenom trochu uzavíral. V čem tato moderna, k níž se budou vztahovat oba dva ti autoři, v čem ta moderna je charakteristická?
můžeme říct, že je to permanentní krize. Tím, jak se zbořil středověký systém, který určoval každému subjektu jeho místo v té hierarchii, která byla vytvořena, uvolnil se tento subjekt a vlastně ta krize spočívá v tom, že je tu pořád otázka, k čemu se bude vztahovat ten subjekt. V 18. století se vytvořily na nejrůznějších místech Anglie, Francie, ale také Německo, různí filozofové, myslitelé, kteří akcentovali v podstatě dvě roviny diskurzu. Jedna rovina je rovina tolerance. To znamená, že dřívější víra, to znamená náboženská víra, teda církev katolická, protestantská, která si dominovala postavení v těch různých státech evropských. Víme, že protestanti jsou typičtí pro Prusko, katolíci pro Rakousko, čili máme tady jménem tolerance rozbití těchto enkláv náboženských, které byly ohraničeny hranicemi státu, a zároveň s tímto uvolněním, s touto tolerancí se také pochopitelně neakcentuje náboženské vyznání a otázka je, co se tedy akcentuje. K čemu, znovu ta otázka, k čemu ten člověk je vztažen. To je druhý diskurs a to je diskurs rozum. Rozum ovládne myšlení 18. 19. století a je třeba říct, že je to panství rozumu, které je nesmírně pyšné, protože má za sebou neuvěřitelné výsledky, které každý, kdo žije v této době, musí respektovat, uznat. Je to prostě civilizační proces, který je nesmírně, bych řekl, imponující a vtahuje všechny lidi do tohoto procesu, civilizačního procesu. Je to otázka techniky, je to otázka všech prostředků, které prostě vynálezů, které prostě od 18. století do 20. století byly nějakým způsobem realizovány. Dlouhý úvod, krátký závěr. Tuto modernu, která může být charakterizovaná uvolněním subjektu z nadosobních náboženských vazeb. Tuto modernu lidé pochopitelně, zejména ti na začátku, encyklopedisté ve Francii, Leibniz, Lessing v Německu, v Anglii celá škáda těch empirických filozofů empiriků, tito všichni položili základ a kladli si otázku, začíná éra rozumu. A ta éra rozumu byla skutečně imponující. Máme 19. století a ve Vídni chce podat svoji docentskou práci Tomáš Garrigue Masaryk. Tato osobnost má s Čechami velmi málo společného. Sice dopisovala několikrát do různých českých časopisů, jednou ho tiskli, podruhé netiskli, ale je to v podstatě člověk Evropan a nikoliv člověk Čech. Je to Evropan, který studoval ve Vídni, který prošel v Německém, který se na kratší dobu zastavil v Americe a proto vůbec nezná české prostředí. A jeho doktorská práce, která se nazývá Sebevražda, hromadným, doufám, že to přečtu, hromadným jevem společenským z moderní osvěty. Ta práce, kterou odevzdává, vzbudila ve Vídni v těch akademických kruzích velké rozpaky. Nevědělo se, co s ním, kam patří. Jsou tam, v té práci jsou exkurzy historické, psychologické, teologické, psychiatrické, estetické. Jsou exkurzy, které jsou shromažděny k problému moderní sebevražednosti. Ta práce neobstojí, a to říkám jenom proto,
protože si zároveň, už to nebudu muset opakovat, neobstojí před kritickým zrakem těch jednotlivých speciálních přístupů. Neobstojí z jednoho prostého důvodu, protože ani sociologický průzkum to vlastně není, i když se opírá to bylo tehdy móda, o statistiky. Oč vlastně v té práci šlo? Ti, kteří ji posuzovali, vlastně to ani neuměli přečíst. Nicméně jí imponovala ta erudice, ta schopnost prostě v těch různých oborech podávat původní výzkumy, čili toto imponovalo. Ale co byli ti posuzovatelé v rozpacích, kam to prostě zařadit, jak říkám. Proč tomu tak bylo? Protože základní problém vlastně nespočívá v té sebevražednosti. Zanedlouho v roce 1901 Durkheim vydá knížku o sebevražednosti a nemůžeme tyto dvě práce srovnávat co do odbornosti. Ale Masaryk si to položil jednu základní otázku. A to je otázku, kde vlastně žijeme. To znamená, jak jsme situováni v přítomném času a jak vůbec ten přítomný čas, který nazývá modernou, jak tento moderní věk, a myslí tím od toho 18. století, vlastně je charakteristický. A zjišťuje uprostřed těch statistik a exkurzů, co si bych řekl jako podivuhodného, že ten člověk, který inklinuje k sebevražednosti, není nic výjimečného. Že je to pouze symptom dobový, který je vyhnán do krajnosti. Masaryk se ptá, jak vlastně vypadá moderní člověk, to znamená člověk, který je okolo nás. A říká, na to si odpovídá velmi, bych řekl, jako jednoznačně. Tento člověk je nervózní, neklidný, nezakotvený, nesoustředěný. Je to člověk, který se zbavil Boha a teď hledá na nějakou náhradu. Bůh není, to znamená nic není. A tento moderní člověk, který je předmětem toho zkoumání Masarykova, tedy vlastně není nic, co by tak bezprostředně souviselo s tou sebevraždou. Samozřejmě, že Masaryk se k ní neustále obrací, ale jde o krizi moderního člověka, kterou Masaryk pojmenovává jako hlubinná krize, která nevyústí v žádnou zítřejší harmonii. Naopak, moderní společnost, uvědomme si, že jsme v roce 1880. Knížka vyšla 1881 německy. Tato společnost je nemocná, říká Masaryk. A tato choroba může vést k velkým katastrofám. Je to daleko, daleko před první světovou válkou a před druhou světovou válkou. Jde o společnost velmi spokojenou. Uvědomme si, že naproti Rudolfínům Národní divadlo, v muzeum na Václavském náměstí, to všechno bylo v těchto letech postaveno. Praha se proměnila, rozkvetla. Žádný pražský měšťan si nepřipustil, že by to nebyla ta nejkrásnější éra, která vůbec mohla v Čechách nastat. A najednou ve Vídni jeden pán si říká, ne, to je pozlátko, za tím pozlátkem je cosi schnilého. Musíme to pomenovat, říká Masaryk. Samozřejmě, když s tímhle přišel do Prahy, neboť roku 1882 byla rozdělena Karlova univerzita na německou a českou, dříve byla německá jenom, v tom 1882 roku se pochopitelně hledali noví profesoři. Českých profesorů bylo málo na té německé univerzitě. I toho čerstvého docenta, s kterým si tam moc nevěděli rady, poslali do Prahy. A on se tu odstnul najednou v prostředí, které si můžeme zpřítomnit tím, že
čím se zabýval jako centrálním problémem. Krizi moderního člověka. A teď přijde do Prahy, která byla víceméně sousedskou Prahou, kde intelektuálové, celá ta vrstva intelektuálů se znali prostě velice důvěrně. Uvědomme si, že i dneska poměrně ta vrstva se navzájem zná a je velmi početná, ale tehdy to bylo pár rodin. A přichází sem z Vídně ten docent do prostředí, na kterým samozřejmě valil oči. Protože to bylo prostředí sousedské, patriarchální, prostředí autorit, to znamená, co řekl Rieger, tak se plnilo. Takže Masaryk, když přišel do Prahy, tak pochopitelně si cítil jako ve vyhnanství. Problémy, kterými se on zabýval, v Praze vlastně s ním nikdo nemohl mluvit mimo Hostinského a Durdíka, s kterým se záhy rozešel, čili byl bez vlastně komunikace. Problém moderny, tedy Masaryk po tom svém expozé v té knize Sebevražda musel řešit naprosto odlišně a naprosto jinak. To znamená tak, aby to mělo nějaký význam v kontextu, do něhož se on v tom 82. roce dostal. To byl kontext v podstatě uzavřené, izolované Prahy, kde několik jednotlivců přesahovalo tyto hranice intelektuálně. Říkám několik jednotlivců. A ti jednotlivci ještě, jako třeba Vrchlický, byli těžko komunikativní s tím novým docentem, protože jejich obzor byl naladěn absolutně odlišně. To znamená, prožívali naopak neobyčejnou důvěru v ten svět, ve kterém žijí. Když si vezmete první z 10 Vrchlického sbírek, to znamená od roku 1875, kdy vydá sbírku teda Prvotinu z hlubin, až po rok těch 1890, tak tam máte prostě poezii nesmírně jásavého, rozjásaného člověka. Milostnou poezii, která se v Čechách tehdy jako zjevení objevila. A to je jenom typ intelektuála, který měl světový rozhled, ale naladění, interpretace té přítomnosti měl naprosto odlišnou. Masaryk tehdy byl neobyčejně aktivní, se samozřejmě spálil při prvním vstupu do českého prostředí, neboť profesor Josef Durdík, mimochodem jedna z velkých postav 19. století, estetik, profesor Durdík měl přednášku, byl to velmi elegantní pán a přednáška vždycky byla, že prvních 5-6 řad byly dámy. A samozřejmě, jakmile tam byly ty dámy, tak Durdík už si zvykl mluvit vlastně k těm dámám. Čili elegance byla dominantní. Znovu říkám, že to byl jeden z našich největších osobností, filozofických a estetických. Ale každý máme nějaké slabosti a on mluvil k těm dámám a proto vyšperkovával svůj projev vždycky tak, aby se dámy zabavily. A tam seděl vzadu Masaryk, který přijde z té Vídně a domnívá se, že přišel na vědeckou přednášku, ve které se bude diskutovat. A Durdík svoji přednášku velmi vyšperkoval tím, že řekl, a teď, milí posluchači, vám řeknu 5 největších postav 19. století. Řekl to 1883. A teď řekl 4 postavy, Comta a jako tak se to dělá, když si někdo řeční, že udělal pomlku a řekl, 5. postavu vám řeknu, až bude konec století. Samozřejmě Masaryk byl velmi nervózní z toho, co se tam děje, a přihlásil se, řekl, pane kolego, váš výměr těch 4 filozofů je naprosto bez jakéhokoliv základu. Durdík se zarazil, protože v Čechách nebylo zvykem, a zvlášť, když jsou to univerzitní
profesoři mluvit tímto způsobem, protože mluvíme k dámám, mluvíme k posti, zatleskají a diskuse žádná. A Masaryk samozřejmě byl trochu dotčen tou odpovědí a od té doby spolu nemluvili a já to říkám jenom jako symptom toho, co se v tom českém prostředí toho, který exponoval tu otázku moderního člověka, co se mu mohlo stát. Důrník reagoval velmi podrážděně a napsal prostě, nám žádný Amerikánec nebude tady říkat, co si máme myslet. To bylo otištěno a Amerikánec protože Masaryk by měl ženu Američanku, jak je známo. Vrátím se k tomu modernímu člověku a Masarykovi. Nebudu to říkat, co Masaryk v tom prvním období dělal, vrátím se k tomu tématu, protože se bude objevovat to téma moderního člověka v celém Masarykově díle. To znamená v prvotině sebevražda a v poslední velké práci Světová revoluce z roku 1925 budou stejná témata. A to je téma té krize moderního člověka. Jak je tak, proto vynechávám to, co je pro Masaryka velmi příznačné, že vlastně v té české společnosti byl takový živel, který vlastně všechno přehazoval a lidi znervózňoval a lidi ho neměli rádi. Zvlášť, když vlastně zorganizoval tu kampaň proti nepravosti rukopisů a nemluvě už o tom, když na zlomu století potom vlastně se postavil proti teda tomu antisemitismu v Hilsneriádě. To nechávám stranou, protože otázka zní, jak vlastně artikuluje ten moderní člověk tu svou krizi podle Masaryka. To znamená, kde vidí Masaryk symptomy té krize toho moderního člověka. Za první, říká, není náhodou, že lidé jsou bezradní, nezakotvení a hledají nějaké zakotvení v jistotách a obracejí se do minulosti. To znamená, obracejí se k jistým ověřeným řádům, hodnotám, věrám, názorům. To jest, tak si vysvětluje ten velký proud konzervatismu, který byl koncem století a na začátku předcházejícího století velmi intenzivní. Čili návrat. Člověk je unavený, vyčerpaný, ohlíží se, kde by mohl spočinout s jistotou. Ejhle, katolicismus může být tím únikový, tou možností toho úniku. To je první vlastně reakce toho moderního člověka. Za druhé, moderní člověk je oslovován z mnoha stran. Ztratil střed, říká Masaryk. Ale protože je to člověk, který je disponován, aby vnímal realitu a zařazoval ji díky tomu věku rozumu do systémů a do vazeb, z toho důvodu ten člověk jakoby těká po tom světě a bere si z toho světa to, co ho oslovuje nejatraktivněji. Proto například píše o Vrchlickém jako nejen o eklektikovi, ale jako o diletantovi. Diletantismus je další znak, který vidí Masaryk u moderního člověka. To je ztrácí střed, podobně jako v tom případě, ale hledá si náplně na nejrůznějších stranách. Vytýká Vrchlickému něco, co si na Vrchlickém my velice ctíme, a ta jeho schopnost recipovat ty nejrůznější hodnoty v dějinách i v přítomnosti. Ale to právě říká Masaryk, a kdo jste vy, který toto všechno činí. Samozřejmě sedíte u plných stolů,
ale to jsou story fiktivní, protože jste člověk, který nemá žádný střed. Za třetí, moderní člověk je člověk, který otupí. Typicky otupení vidí Masaryk v liberalismu. To jest, nepleťme se jeden druhému do jeho parkety, ať má každý svobodu a hodnoty v podstatě jsou redukovatelné na úspěšnost, na peníze. Musím říct, že jsem se velmi bavil, když byla svolaná jednou hned po roce 1990 konference o liberalismu a tam byl hlavní referát, který měl za téma Masaryk jako liberální politik. Tak to jsem se opravdu usmál, protože nic nebylo protivnější Masarykovi, nežli ten liberalismus, který prostě eliminuje hodnoty duchovní de facto. Tak to bylo něco pro Masaryka nepřijatelného. Za čtvrté, kam vede ta krize toho moderního člověka, k jakému chování, k jaké artikulaci toho vnitřního tlaku. Masaryk říká, ten člověk z bezradnosti, z prázdnoty bude vždycky revoltovat. Revoluce, vzpoura, anarchistická negace je vždycky, říká Masaryk, motivována tou prázdnotou moderní společnosti. Revoluce vychází z krizí. Jeho kritika Marxe, otázka sociální, je to dvoudílná práce, je kritika, řekl bych, až vůči Marxovi a Engelsovi nespravedlivá. Je to nicméně kritika, která je výrazem toho, že Masaryk chápe Marxův revoluční ideál, jeho revoluční taktiku, jeho revoluční projekty jako výraz té krize toho moderního člověka, který jakoby si nevěděl s tím světem rady a chce ho proto zničit, chce ho likvidovat. To znamená vytvořit nějaký jiný. A tato vzpoura revoluce je zakotvená nikoli v psychice lidí, nýbrž je zakotvená sociálně. To znamená, ta společnost nenabídla těmto lidem nic jiného, nežli tu vznešenou vzpouru, revoltu. Za čtvrté nebo za páté, uniknout od sebe. Říká Masaryk, pro moderního člověka je tento únik od sebe do přírody například, ale i také do estetismu, do umění. Je vlastně výrazem, že ten člověk musí mít nějakou oporu a bude ji hledat v tom vnějšku. To znamená tam, kde se může projektovat, jako je právě estetismus, k tomu se ovšem vrátím. A pak tu máme jednu důležitou oblast Masarykovu, která mně připadá, že byl tím posedlý. Protože neexistuje jedno větší dílo, kde by se neobjevil tento motiv. Masaryk má složitý vztah tak k romantismu. K romantismu na jedné straně chápe jako jeho symptomatičnost, protože je to výrazem právě těch procesů, který moderní společnost prochází. Ale na druhé straně zároveň kárá a stává se jakýmsi prostě kritikem, který jenom demonstruje nebezpečí, které právě to romantické gesto přináší. On tomu říká titanismus. Václav Černý, který se habilitoval prací, která vychází z Masaryka do značné míry, titanismus v evropských literaturách, myslí v podstatě tu škálu těch
postav, který Masaryk, jak říkám, neustále opakuje. Takže kdykoliv se setkáte s větším dílem s Masarykovým, tak tam máte Goethův a Lenauův Faust. Máte tam Manfreda, máte tam Kaina, Bayern, máte tam od Krasinského z Konráda, máte tam od Museta Rolu. To se objevuje, tyto klíčová díla romantismu se objevují jako příklad toho, že člověk bez Boha si hraje na Boha. Když jsem poprvé četl knížku Ericha Froma Budete jako bohové, což je citát z Bible, tak jsem si vzpomněl na to, že Masaryk vlastně tento citát rozvádí o více, teď nejsem schopný spočítat, jak dřív. Čili toto se bude opakovat. Začíná sebevraždou, bude se to opakovat v díle Moderní člověk a náboženství z roku 1896, v Otázce sociální z roku 1897-8. Bude se to opakovat v Rusku a Evropa, to je trojdílný velké dílo, které vyšly tedy jenom 2 díly, 3. díl jsme vydali teprve nedávno. To znamená Rusko a Evropa z roku 1913 a bude se to opakovat v posledním Masarykově velkém díle, to znamená v té světové revoluci. Omlouvám se. Ten titanismus, ta vzpoura člověka, nicméně je problémem našeho vztahu také k Masarykovi. Protože my se ptáme vlastně nad tím nejednotným přístupem, jak vlastně Masaryk hodnotí tato díla, která jsou symptomatická, romantická díla, a jak vlastně hodnotí literaturu přítomnosti, jeho přítomnosti. To znamená literaturu symbolistickou, dekadentní, literaturu naturalistickou, realistickou, to znamená celou tu škálu toho evropského a zejména tedy ruského procesu počínaje 50. lety 19. století, to znamená Flaubertem a Baudelaireem. Jak ji hodnotí? Tam my tápeme, neboť Masaryk v tomto není jasný. Na jedné straně ji hodnotí jako nebezpečí pro člověka soudobého, neb tato literatura ho rozkolísává ještě více, než je rozkolísaný. Ale na druhé straně tam spatřuje, jak reflektuje a sebereflektuje ten spisovatel moderní dobu. Masaryk se nikdy není schopný, aby jedno či druhé mohlo převážit. Vždycky jako by se v poslední chvíli zastavil, protože jeho základní teze je, co je vlastně lék na tuto krizi. V sebevraždě mluví docela jako lékař. Říká, to je nemoc a my musíme hledat prostě možnosti odstranit tuto nemoc. A to jeho odstraňování této nemoci je právě jeho hranice. To znamená, jak byl inspirativní právě tím položením otázek, tak odpověď je velmi, bych řekl, nejasná a labilní. To je, že Masaryk odpovídá, musí tu vzniknout nové náboženství. To je jistě z hlediska jeho možné, ale v podstatě je to plácnutí do vody. On dává sám příklad náboženského člověka. Sám vlastně ve svých požadavcích na druhé i na sebe tuto náboženskou pokoru i mravnost realizuje. Ale je to něco, co vzhledem k tomu, jak exponoval hlubinou krizi, příliš málo. Ne, že by to nebylo úspěšné. Bylo to velmi úspěšné. Vzpomeňte si na ten mýtus Masaryka,
jako toho čistého člověka, který založil republiku, bojoval za ní, nezištného člověka, který jakoby se oddal té myšlence demokracie, svobodného státu. Čili tento mýtus je vlastně výrazem něčeho, co nebylo zrovna u Masaryka v té nejzávažnějším vkladu do českého myšlení. Emanuel Rádl před první světovou válkou udělal takovou paralelu, která každého zarazila. A řekl, Masaryk a Nietzsche jsou velmi blízcí myslitelé. To samozřejmě nadzvedlo všechny Nietzscheánce a stejně i Masarykovce. Protože Masaryk o Nietzscheovi, pokud o něm psal, tak psal vždycky negativně, ale při bližším pohledu, když se podíváte, že Masaryk vydává sebevraždu, tuto analýzu moderní společnosti v roce 1881, to je ještě před těmi posledními díly Nietzscheovými a v té sebevraždě v podstatě klade skutečně, jak dokazuje Rádl, obdobné otázky. Já jsem si tu napsal právě u toho Rádla, v čem je to blízké. Očistit se od objektivismu. To je skutečně, to znamená exponovat subjekt jako odpovědný za výroky a činy. To je něco, co můžeme skutečně najít od obou. Dále protest proti tomu neúčastenství, který v 19. století byl dominantní. To znamená ta osobní, nejindividuálnější účast. Pak tu máme historismus. Oba dva vlastně mají jedno téma negativní, kterému se pořád budou vracet, a to je téma historismu. Historismus, zejména v Čechách, samozřejmě byl logickým výrazem té malé myšlenkové kapacity, která zde v 19. století byla. Museli se obracet do minulosti, protože minulost byla velká, přítomnost téměř žádná. Čili ta velká minulost, je-li transponována do přítomnosti, jsme větší, než skutečně jsme. A 19. století bylo vůbec celým vlastně stoletím historismu. Všechny velké dějiny, všechny vlastně můžeme říct literární historie skutečně vzniká v 19. století. To znamená, že se obracíme zpátky, jak se obrátíme zpátky, tak to jde od toho bodu, kam jsme se vrátili, až k nám. A my tady stojíme jako vítězi nad dějinami, neboť všecko bylo před námi a my to máme v ruce. Tento historismus, který je nebezpečný a který samozřejmě vždycky u Čechů hrál velkou roli, tento historismus to je nepřítel Masarykův, ale nepřítel i Nietzschův. Vzpomeňte si Nečasové úvahy, které jsou tedy ze 70. let, mají za téma právě tento problém historismu. Dále, co je oba dva spojuje, říká Rádl, je to nevíra v automatický mechanický pokrok. To znamená, že se něco bude dít, co bude neustále jakoby lepší a lepší, směřujeme prostě k tomu velkému cíli a to, co je dneska špatné, bude zítra dobré. Čili je to takový cyklus vzestupný, který je typickým produktem 19. století a samozřejmě je to něco, co Masaryk i Nietzsche velmi označili jako cosi minulostního. Já bych se nedostal samozřejmě k tomu dalšímu, kdybych se trvával u těchto otázek, ale mě šlo o to, abych mohl jenom říct takové ty základní rysy, jaký vztah má Masaryk k tomu, co on nazývá moderní svět a myslí tím ten svět od 18. století, ve kterém byl na piedestál místo Boha postaven rozum. Šalda, nejdřív řeknu, v čem je Masaryk
bych řekl, poplatný své koncepci a všem ji přesahuje. Poplatný je zejména tím, že když jsem tu hovořil, jak některé postavy romantismu se objevují ve všech jako stejný příklad ve všech dílech z celého jeho života, tak to proto, abychom si řekli, že je to do značné míry statický pohled. Masaryk analyzuje moderní společnost, analyzuje ji a z této analýzy vychází jeho terapeutie. To znamená jeho léčení. To léčení má dynamiku, ale samotný vymezení toho krize modernismu je statické. Když přecházím k Schaldovi, tak můžeme říct, že to je cosi opačného. Schalda má stejný rozvrh moderního světa. Jeho první práce, Syntetismus s moderním uměním z roku 1891-92, je práce, která se také vrací k tomu bodu, kdy se cosi změnilo, a to je k tomu 18. století, k tomu nastolení rozumu. V tom syntetismu Schalda říká, toto období je ale pryč, to je krizové období a my zažíváme přímo reakci proti tomu panství rozumu. Moderní literatura, říká Masaryk, je literatura, která odmítá ten pevně stanovený mechanický rozumový projekt světa. Svět je tajemství, svět je nedourčenost, svět je co si otvírá jenom těm, kteří opravdu stojí o tu velkou námahu otevřít novou problematiku světa. Schalda tedy bude na rozdíl od Masaryka neustále nuancovat sám ten projekt moderny, to znamená sám ten svět moderny. Bude hledat nejrůznější symptomy té krizovosti a nebude v ní vidět v té krizovosti něco, co je vyřízeno, jakmile my to zaznamenáme. Nýbrž, že je to procesovost, která plodí další a další. Chceme-li být právě modernímu světu, říká Schalda, musíme být neustále ve střehu. Nic jsme doposavat nezjistili. Co jsme zjistili, je něco málo. Čili s Masarykem má stejné pojetí krizového světa. Ale na rozdíl od Masaryka se s tím krizovým světem vyrovnává jiným způsobem. Je to samozřejmě literární kritik, ale literární kritik, který nechápe a neinterpretuje literární kritiku jako kritiku jednotlivých děl literárních. Díla jsou mu to, co ten čas ze sebe dostává a vyjevuje. Čili každé dílo automaticky přesahuje samo sebe. Odkazuje do nejrůznějších kontextů. A to je předmětem Schaldovy kritiky. Nikoliv tím, že by řekl, tamhle ten pán napsal knížku a ta knížka je pěkná a hodně si ji čtěte. Toho nezajímá vůbec. Jeho nezajímá to, aby posuzoval jedno dílo jinak, než aby v tom díle našel symptom toho, co hledá v té přítomnosti. To znamená, co hledá v té krizové době. Tady jsem si přečetl něco, co zní jako, obsal něco, co zní jako masarykovsky, proto jsem to napsal. Věda, říká Schalda, to je rozum analytický, omezil se na úzký okruh práce, obtížné, odtažité, lhostejné. Myslí tím hlavně literární historiky. Navždy se zavřel otázkám srdcí a duší. Vzdal se všeho absolutního i směřování k němu.
vyloučil jmenovitě otázky metafyzické a to vůbec. Čili vidíme, že tento kritik se do značné míry velmi blíží tomu masarykovskému kriticismu, když si také uvážíme, že když recenzoval Masarykovu knihu Naše nynější krize v roce 1895, tak Šalda tu píše už v nadpisu těžká kniha. Čili interpretoval toto dílo jako něco, co je pro něho, bych řekl, něco zásadního. Čili v tom mají, zejména v 90. letech, společného oba dva ti protagonisté. Ale rozdílné je, že, jak už jsem říkal, že Šalda si tu hraje na daleko bohatším rejstříku. Jestliže Masaryk odmítne individualismus, který vede ke spouře, který vede k té samotě, který vede k té sebevražednosti, tak Šalda jako by si vyzkoušel nebo chtěl vyzkoušet i tu polohu, jaký rozkvět má vůbec tento krajní individualismus. Čili pro ně je to předmět. Pro něj to není, že to nemá být. Pro něj je to, že to je. A teď jeho vysvětlení toho jevu znamená, že jakoby zabíral do té moderní společnosti, do těch koutů, které naopak se stávají potom něčím hlavním. Když vydal knížku Boje o zítřek v roce 1905, Šalda shrnul tam své stati, tak to jsou stati, kde je exponován krajní individualismus. To znamená, že i dílo samotné, který autor vytvořil, je něco méně než jeho osobnost. Má tam krásný obraz, je to jen odštěpek z dláta, kde se modeluje ta osobnost. Čili tyto polohy si Šalda osvojil, řekl bych, velmi způsobem takovým, že v této knize vyrostla celá česká avantgarda. Je to kniha, která je vlastně zakládající. Je příznačné, že minulo 4-5 let a shledáváme Šaldu úplně někde jinde. Shledáváme Šaldu, který se ohlíží po zabezpečení toho prázdného anebo toho ohroženého, lépe řečeno ohroženého individua. Hledá hodnoty nadosobní. Nadosobní hodnoty znamená, že to individuum se připíná k čemu, co je nad tím světem toho osamoceného individua. To je nikoliv pohodlnost u Šaldy, nýbrž jakýsi velký, grandiózní pokus vymanit se z toho, abychom neustále omírali své já. Šalda dobře ví, že to já je vlastně já teprve tehdy, je-li ve vztazích. A ty vztahy nadosobní Šalda hledá. Víra kulturní, má stati o náboženství s velmi kladným vztahem k náboženské otázce. V první světové válce je tu u Šaldy adorace země, tradice. A po válce Šalda velmi prostě sympatizuje s krajní levicí komunistickou. Ne, že by byl marxista, ne, že by souhlasil s marxismem, ale je to sympatie s touto avantgardní levicí. Ferdinand Peroutka, příznačné, jestliže Šalda napsal Boje o zítřek, tak Ferdinand Peroutka napsal v roce 1925, teda sebral své práce, Boje o dnešek. Tady vidíme ten velký katastrofální rozdíl mezi nimi. A Peroutka po válce říká, ten Šalda, on je od plotu k plotu. Jednou je to individualista,
podruhé je to kolektivista, jednou sympatizuje s náboženstvím, později prostě chrání marxisty. Co je to vlastně za člověka? Vždyť ten člověk nemá vůbec nic jednotného. A výsměšně v polemice s Šaldou Peroutka píše: Pane Šaldo, tak nám už jednou vysvětlete, jaký je smysl té vaší cesty. Vždyť vy děláte od plotu k plotu. Máte ty postoje, které se mění. A Šalda mu odpovídá velmi, bych řekl, šaldovsky, ironicky. Říká, tomu vy nikdy nemůžete pochopit. Protože vy jste sadil na kartu, navíc mocensky, to je Šaldovo, bych řekl, přehánění, mocensky zajištěnou, Peroutka se hlásil k Masarykovi a byl to vůbec celý ten kruh kolem T.G. Masaryka. Ale kritik, to je člověk, který je neustále na stráži. A svět, který se proměňuje i jeho, ale on právě tím vztahem proměňuje i ten svět. To je to jeho étos. Nikoli v tom, že má tento či onen názor, ale to, že vstupuje do kontextů duchovních a v těch duchovních kontextech říká, já jsem ten a ten. A ty duchovní kontexty dostává tím do pohybu. Jestliže vy budete říkat, říká Peroutkovi, že je všecko v pořádku, koho tím dostáváte do pohybu? Ani svět ne, ani člověk. Je šlo vždycky o to, aby ten pohyb byl tím interesem v tom světě, tak, jak do toho světa já působím. Šalda se dožil v podstatě méně nežli Masaryk, ale od roku 1928 vydával svůj časopis, kam psal jenom on, Šaldův zápisník. A v tom zápisníku nacházíme takovou nádhernou poslední etapu Šaldova pojetí moderního člověka. Je to velmi, bych řekl, nespracované téma, protože Šalda vidí okolo sebe svět, který, jak on říká, vede k dalším katastrofám. Říkal to v době, kdy byla v Čechách v podstatě ještě spokojenost a doba, kdy i Čapkové, celý ten okruh, vyjadřovali tu spokojenost právě tím, že máme svůj stát. Máme své prostě jako prostředí, můžeme kulturně je to perspektivní. A Šalda říká, perspektiva není dobrá. Ten svět je nemocný. Říká to už koncem 20. let a zesiluje tento postoj v letech 30. Takže starý Šalda se stává opravdu, bych řekl, nějakým mladým kritikem, který nezvedá prst, nýbrž hledá v moderní tvorbě symptomy tohoto nebezpečí a zároveň možností obran. V sázce, říká Šalda, je člověk, a to je totálně ohrožený. Válka, první světová válka, říká, zanechala Evropě strašlivé, nenapravitelné dědictví filozofické. A sice je to přesvědčení o nejistotách samých základů života. Celé kalné proudy duchovní destrukce a duševního nihilismu vřítily se do života společenského. Byli před válkou, teď mají nové dimenze. A když se podíváte na jeho studie, které se dotýkají literatury, studie o prokletých básníkovi Sélinovi, Nietzscheovi, Pascalovi, Joyceovi,
Jsou to studie, které neříkají, to je výborný moderní autor a ten má takovou a takovou strukturu díla, nejbrž říkají, čtěte, protože tam je všechno. Přítomnost i to, co nás čeká. Šalda umírá 1937 a ještě než umřel, měl tam velkou polemiku, a sice je to polemika s Bohumilem Matéziem, který je to polemika o Sovětský svaz. To byla doba, kdy se ze Sovětského svazu vrátil Andrej Žid a vydal tu svou knížku Návrat ze Sovětského svazu, která vzbudila takovou velkou pozornost celé Evropy. Protože dneska, když to čteme, tak to svědectví, které nám nic neříká. Kdežto tehdy to svědectví bylo otřásající pro levicové intelektuály Evropy. A Šalda se s Matéziem právě dostává do sporu, kdy Matézias říká, jsou tu dvě pravdy, jedna bolševická, jedna naše, jsou tu dvě morálky, jedna tam, druhá tady, a není možné pověřovat jednu druhou. A Šalda mu říká, celý život jsem věnoval tomu, že toto skutečně není možné. Je jenom jedno cílení k pravdě, je jenom jedno cílení k morálce a k hodnotám, které člověk reprezentuje. Ne dvojí. Když jsem srovnal oba dva, a tím už bych končil, obě dvě tyto osobnosti, tak cíl byl jako jasný. Nezabývat se věcmi, které ti autoři jako v životě napsali, nýbrž vybrat si tam takové časové i problémové okruhy, které vlastně mají jenom tři základní teze. Svět po osvícenství je svět krizový, je to svět modernity, která se potácí v těchto krizích. Druhá teze zní, co s člověkem? Člověk se musí ale zachránit. Každý na to odpovídá jinak na tu záchranu. Šalda i Masaryk. A za třetí, co je vlastně dnes nám do toho, co tehdy vlastně bylo. Vždyť je to věc, která je jakoby čteme z nějakých starých čítanek. Dneska jsou problémy přece kdesi jinde. Jaký pak individualismus, jaký pak kolektivismus, jaký pak ten a onen autor. Myslím si, že to je příliš zbrklý závěr. Nejde tu ani, dějiny se neopakují. Je to úsek dějin. Dějiny ani neposkytují nějaký recept pro toho člověka, který žije v čase jiném. Neposkytují. Ten recept tu neexistuje. Ale, a to bych chtěl říct, něco přece jenom zůstává. A to je, že to je vlastně příklad intelektuálů, kteří zaprvé ví, že není nic samozřejmé. Nic není samozřejmé. Za druhé, že jsou to intelektuálé, kteří ví, že člověk musí nasadit ten intelektuální a mravní potenciál, aby se v tom světě alespoň trochu orientoval. A za třetí, že člověk vždycky zůstane odpovědný. Přinejmenším sám sobě. Děkuji vám za pozornost.
tak se prosím nestýt. K tomu showmanství je pravda, že Masaryk měl zvyky, které si pochopitelně přinesl z vídeňské a to dost vysoké společnosti, kde dělal mimo jiné taky vychovatele. A je třeba vědět, jako takhle, řekl bych příklad, u náprstků, víme, kde do dneška jsou náprstkovy, tam byla společnost amerických dam, tak se to nějak jmenovalo, společnost dam, a kde byly přednášky. A Masaryk tam přišel a paní Náprstková to zapsala do té knihy, že všechny udivilo, že měl bílé rukavičky. Říkám to jenom proto, že nebyl to showman, ale byl to člověk, bych řekl, aristokratický, který měl jednu podivuhodnou vlastnost. Já jsem spočítal, že v jednom roce mluvil na veřejných vystoupení 40krát v různých městech. A nešlo mě předtím do hlavy, jak je možné, že tam bylo 500 lidí a když čtete tu přednášku, tak myslím si, že někteří lidé ji ani nejsou schopni dočíst. A tam ho poslouchalo těch 500 lidí. Čili on tu, bych řekl, takovou tu aristokratičnost nedával najevo tak, aby odpuzoval, ale aby dával takový příklad, že mluvíme-li o některých otázkách, ocitáme se v jisté prostě rovině, kde ta kultivovanost je nutná. A příznačné je, že měl největší úspěchy u dělníků. On jim strašně rád přednášel. A právě proto, že je tam spojení takového nepodbízenice. Prostě tady je ta osobnost a to on nikdy jako to netajil, že je to ten univerzitní profesor. Svým přátelům, kteří o něm psali, doporučovali, aby vždycky psali profesor Masaryk, a protože to je součást, bych řekl, takového toho duchovního hábitu. Tenkrát, tedy dneska ne. A to spojení mluvit s lidma normálně řečí, který rozumí, a zároveň taková ta noblesnost, to se mu opravdu povedlo. Protože dovedl zareagovat na okolnosti, které byly vypjaté. Třeba v době Hilsneriády na Filozofické fakultě přišel Masaryk přednášet a byla nabita posluchárna a sborem řvali. Celá ta posluchárna studentů. Ven Žide! Ven Žide! Masaryk napsal na tabuli, zvolte si někoho, kdo bude za vás hovořit a já s ním vstoupím do diskuse. Načež křik, s Židama nemluvíme. S Židama vůbec si nepodáváme ruce. A řvali studenti. Je třeba říct, že my dneska máme jména těch řady studentů
kteří se později stali Masarykovými obdivovateli před válkou ještě. Ne po válce, už bylo hodně samozřejmě. Ale před válkou se stali obdivovateli to proto, jak se Masaryk zachoval. Protože Masaryk psal na tabulu, jako když diskutuje. A to znamená, že najednou bylo vidět, že je to člověk, který z toho ringu neutíká. I když je třeba říct, že když ten randál skončil, tak Masaryk nemohl přednášet, protože rektorát řekl, že by byly další demonstrace a tehdy také uvažoval o tom, že se vystěhuje vlastně jedinkrát, že se vystěhuje z Čech. Čili on to neměl lehké. A když už jsem u těchto příkladů, tak bych chtěl říct tomu Masarykovi, že já neznám člověka, který by byl tolik nenáviděný před první světovou válkou v Čechách jako Masaryk. Prostě neznám. To byl člověk, který zbuzoval naprosto u těch šovinistů a nejenom u antisemitů, ale u takových, bych řekl, takový toho povlu českého zbuzoval strašný odpor. A přitom je třeba vědět, že on, jak on říkal, já jsem se nikdy nebál, pak říkal. Ale zase se to zúročilo, protože díky tomu Hilsneriádě a díky tomu, že Masaryk vystoupil v roce 1907 proti ministrovi zahraničí Arentálovi, vídeňskému říšskému ministrovi, který inscenovali proces na Balkáně, aby měli cestu volnou Rakousko na Balkán. Masaryk jel na Balkán, řekl, to jsou švindle, je to tenhle ten pan ministr, který tohle zorganizoval a samozřejmě řekl to v parlamentu a samozřejmě to neslo se celou Evropou. Takže když přišel rok 14 a Masaryk odešel do zahraničí, tak si nedělejme iluze, že působil jenom svojí osobností. On totiž už tam měl vlastně zaděláno, protože Masaryka znala celá Evropa. To je taková shoda náhod, že Masaryk měl skutečně otevřené dveře tam, kde by normální emigrant český v první světové válce neměl. Ale díky tomu právě, jak byl nenáviděn, jak byl v těch kampaních jednotlivých a jak se to pochopitelně v té Evropě neslo. Prosím vás. Ne, bylo víc kovářských synů, které nosili rukavičky, jenomže to byly Fouňové třeba. Ale tady to se sociálně velmi promísilo. V 19. století máte prostě, já vám můžu ukazovat politiky, kteří nosili rukavičky a byli z chaloupky, že jo, tam ty kariéry byly velmi rychlé, protože tady byl nedostatek těch skutečně intelektuálních hlav, ale k tomu, co vy říkáte s tím synem, víte, je to něco hrozného, protože lidé neznají Jaroslava Vrchlického, ale v Lidových novinách se doví, že třeba psal takové chocholaté, nějaké divné prostě erotické básničky a sexuální. Lidé nečtou Nerudu, ale v časopise Přehled se dozvědí, že Neruda to byl ale antisemita, bez jakéhokoliv okolností vysvětlování. A taky čekám, až se objeví prostě, a čí pak byla vlastně to už vlastně se objevilo, Němcová dcerou. Jaký divný. Já na ty otázky jsou nesmírně alergický, protože co je nám do toho, co je komu vůbec do toho? Nečetl z Masaryka ani řádek, ale ví, že Masaryk byl nevěrný. Víte? To je něco, co bych řekl svědčí o naprosto prostě pokleslému vkusu soudobé společnosti. Protože to nikoho nemá zajímat vůbec. Má to zajímat prostě to, co ty lidi napsali, co udělali, jaký mají myšlenky.
ale ne prostě se loupávat do jejich prostě kuchyně, ne-li ložnice. Já bych chtěl vědět, kolik těch lidí opravdu toho Vrchlického četlo, co mají takový velký zájem o rytíře Smila. Prosím. Já to jsem zvyklá přezvávat davy. V jedné skupině se ocitly různé věci. Jedna je o intimním životě jednotlivých lidí, to opravdu prozrazuje nízký vkus. A druhá věc je ten problém antisemitismu, což není záležitost toho, kdo s tím spí, že? Ale kdo chce toho udržet? Víte, v Čechách jsou samé objevy a mě to opravdu jako dráždí. O antisemitismu psal u Nerudy, psal Arne Novák, psala v nedávné době badatelka Krejčová, vzniklo tu několik studií a teď se najednou objeví v časopise Respekt, abych tedy byl konkrétní, najednou, že představte si, že objevili, že Neruda byl antisemita. Vždyť to není pravda, to není žádný objev. To je, když o tom napíší, tak ať napíší o něčem, co není tady známo. To znamená analýza toho antisemitismu u Nerudy. To ano. Ale jít jenom po tom, co se nosí, já to považuji za dost jako špatný rys téhle společnosti. Na to, ne, rád bych se hádal, ale nemohu, protože s tím souhlasím, ale chtěl bych jenom k tomu říct, co mi tam zaráží. Tam vůbec není, mohu to říct, protože jsem se tím zabýval a analyzoval jsem ten Nerudův text. Mě zaráží jenom, že o tom někdo může mluvit, aniž zkoumá, v čem ten antisemitismus Nerudův vlastně spočíval. Vy jste se to dozvěděla? Já ne teda. V čem spočíval ten antisemitismus? Že napsal, že Židi jsou prostě špatní a tak takových textů vám mohu dát z 19. století stovky. Ale to bylo norma. Ale teď je potřeba, v čem ten antisemitismus Nerudův byl vlastně nebezpečný. Daleko víc než u jiných. A nikoliv, že to psal Neruda. Nýbrž tím, jak interpretoval antisemitismus v Čechách. Takhle nikdy nebyl interpretován. To je, když si vezmete Havlíčka, tak to je kardinální rozdíl mezi vztahem Havlíčka k Židům a Nerudům. Opírá se o německou antisemitskou literaturu. On nacionál. Člověk, který prostě je vlastenec, který prostě nemůže Němcům přijít na jméno, sestaví celý svůj traktát Neruda podle německých vzorů. A to je ta hrůza totiž. Ale tohle, aby bylo ukázáno něco prostě hlubšího, nežli že byl antisemita, to tam není, nezlobte se. Ne, jo.
naprostou cílovou skupinu. Všichni umějí z paměti. Takže abyste to neměli tak, aby to ještě nebylo tak jednoduchý, tak jeden můj dědeček se dával s Masarykem mezi pátečníky a druhý ho upřímně nesnášel. Nemyslím, že bychom tohle mohli nějakým způsobem rozvádět, jako není se čeho de facto chytnout. Víte, ty narážky... Víte, takový narážky, jako to je všechno, je možné to vrátit do té roviny věcné. Třeba ten, jak jste řekl, jen tak jako mezi to Dick, jo, to je, ten vztah je velmi dobře zmapován. Dick, vyšla o tom kniha velmi seriózní se všema dokumentama, čili není důvod házet cokoliv jako, že je něco ještě někde a je to takové prostě, co my nechceme o tom ani moc mluvit. Není to tak. Já bych vám řekl, že nemá smysl takové narážky vůbec jako dělat. Víte, ale to, co říkáte, je dost nesmyslný, protože řeknu vám, proč je to, prostě mně to připadá jako nesmyslné. Protože kdyby tak by, Masaryk nikdy nebyl středoškolský profesor, nikdy. A jestli si myslíte, že Masaryk měl někde nějaké protekce, tak vás upozorňuji, že je o tom strašně rozsáhlá literatura, jejíž vyvrácení není příliš moc energie. To jsou prostě takové ty, jak on učil Žida, ten Žid mu odkázal peníze a s těma penězma a tak dále a tak dále. To jsou, víte, historky, které bych řekl, jsou tak dobrý pro Pavlač. Tyhle ty věci i s tím Havlem, jak jste mluvil, nejsem žádný přívrženec Havla, ale takhle se nesmí o lidech mluvit, protože to jsou narážky, které způsobí jistý prostě jako, že si někdo řekne, hele, ono na tom něco je a na tom přece nic není. Je třeba formulovat, bych řekl jako větu a ne prostě, prosím. Jo? Víte, nejsem filozof a jsem literární historik, neměl bych se do toho plést, ale jako amatér bych vám se snažil odpovědět, jakmile se objevuje v Evropě jakési post, a ono se objevuje v podstatě od těch 50. let, tak najednou se ta moderna stává předmětem, problémem, nikoli vžití, nýbrž interpretací. A já cítím tam, že někde, jakmile se stane něco, co žiju, se stane to předmětem, tak je to jaksi něco, co už nahlížím z jiných pozic nežli té účasti. A mně se zdá, že celá Evropa se vlastně od těch 50. let nezabývá ničím jiným než modernismem, ale jako něčím, co tu pořád visí, že se s tím musíme nějakým způsobem vyrovnat. A jak vyrovnat? Já si myslím, že celá ta plejáda filozofů od těch 60. let až do dneška
nedělá nic jiného, nežli, aniž třeba se o tom vůbec zmiňuje, nežli, že ví, že je post. A proto tam to, ale kdybych jako odpověděl jako literární historik, tak tam to mám jasné. A sice, že když se podíváte na českou literaturu, tak ta avantgardní linie, taky je tady post-avantgarda. Ta avantgardní linie končí kolem roku 1940-41 a sice takovým, jako když si všichni řeknou čeští básníci, teď uzavřeme epochu. Jak? No dlouhou skladbou. Všichni píšou dlouhé skladby. Hora píše Jana Houslistu Requiem. Holan píše Zpěv tří královí a ještě řadu dalších těch cyklů. Halas píše Naši paní Boženu Němcovou, je to cyklus, také tam jakoby končila jedna poetika, začíná druhá. Seifert píše 2 poemy, Světlem oděná a Naše paní Božena Němcová. Čili tam jakoby se, abych nezapomněl, na palivce. A všimněte si, že skupina 42, a teď nemyslím jenom tu skupinu, ale myslím tím, jak najednou to je jiný poetický svět. Už to není svět, který můžete zharmonizovat do vyprávění, básnického vyprávění jako příběh nebo jako cyklus. Najednou je ten svět rozbitý a musí se hledat nové prostředky. Když se podíváte na Zahradníčka, tak, nebo na Halasovo a co Zahradníčka, tu La Saletu, už tedy, je třeba vidět už, tak najednou vidíte, jak je to absolutně jiný svět básnický. Čili mně se zdá, že tam je opravdu předěl, mohl bych to také demonstrovat na próze, kde to není tak jasné, kdy jakoby končila opravdu ta moderna a začíná prostě nějaký jiný rozvrh. Protože někdy se mluví o nějakém nakracení se tedy v době meziválečné, tím už vyhodnocování a ne vymezení se v určité době a vymezení něčeho nového, ale k nějakému navázání. S tím byste tedy nesouhlasili. No to je, to není ani snad možné tvrdit. Ano, to, víte, ale i ve výtvarném umění tam ten předěl tam přece máte dost zřejmý, že? Já nejsem zase, nechci vám do řemesla fušovat, ale cítím tam taky jako ten předěl, ten zlom, kde jakoby končila teda samozřejmě musíme si říct, že jakákoliv periodizace je velmi nebezpečná, protože každá periodizace je latentní interpretace. Čili já prostě udělám nějaký předěl a automaticky mě naskakuje koncept. To znamená, předěl dám jinam a je to jiný koncept. Čili v tom jsou ty periodizační, jako stanovení periodizačních předělů velmi nebezpečný. To jsem si toho vědom, že i to post potom má tu jinou, bych řekl, jako jinou relevanci, nežli když to jen tak užíváme a můžeme se o tom volně bavit. Jakmile je to fixované, tak je to otázka už pojetí. Že jo? Ale jako viděl bych to i co se týče té post-avantgardy surrealistů v 50. a 60. let. Tam ta cézura s tím předcházejícím vývojem surrealismu například je, že je neustále interpretován ten předcházející. A to je velmi příznačné, že vlastně je to donuceno to interpretovat nově. Ale jak říkám, pohybujeme se na půdě, jak říká Patočka, nezajištěné. Tak. Já se ještě zeptám na jednu věc. Ta kontrapozice Masaryk-Šalda, to mi přijde hrozně zajímavé. A když si vezmeme už tu práci o sebevraždě, vlastně pokud já vím, tak v české
Šalda byl v té modernitě nějak víc zabydlen. Že do té svojí doby nějak patřil víc, zatímco ten Masaryk byl prostě kritik od samého začátku. Jeví se? Já myslím, že se nemýlíte. Kde byl zabydlen? Ten Masaryk byl zabydlen v celém tom cyklu od toho 18. století. On opravdu jako by neustále se vracel k tomu zlomu. Co se tam stalo s tím rozumem v tom 18. století? Co se stalo, když člověk přestal věřit v Boha? Znamená, co ho zastupuje? To byl centrální pro něj problém. Šalda tyhle ty problémy situoval do svého věku, jako času, ve kterým jako žije. To jsem se snažil jako vidět, jak on byl reaktivní na ty posuny, na ty změny té modernity. Proto taky jako rozuměl těm přesunům. Kdežto Masaryk byl v tomhle, bych řekl, jak statický. Nechci tím jako upírat ten velký význam, který Masaryk jako má, protože v Čechách to byla postava, která fascinovala, vzbuzovala odpor. Prostě to byl člověk, mluvím o Masarykovi před válkou, že? Samozřejmě pak se z něj stal tatíček Masaryk a byl to de facto jako velmi velký chudák, protože neustále chtěl polemizovat a nemohl jako prezident, takže své polemiky posílal do časopisů pod šiframi a jinými jmény, jenom proto, aby mohl se vyslovit k tomu aktuálnímu. A potom myslím, že tady byl jako velký rozdíl s tím Šaldou, rozdíl, který byl formulován z obou dvou stran. Že Masaryk byl orientovaný na angloamerickou literaturu. A z té angloamerické literatury si bral postavy, které opravdu za to nestály, abych řekl. Jenom mu hovělo právě ten klidný způsob, ta harmonizace toho světa, byť z konflikty, to ano, ale Bronteová, to byla jeho miláček, a tam on nacházel takový vzor v této části angloamerické literatury a pak v literatuře ruské. Ale je zajímavé, že postupně ten vztah k ruské literatuře ochlaboval. Masaryk objevil pro Čechy Dostojevského. V Čechách začaly vycházet do Dostojevského spisy v roce 1883 a přihlásili se 2 odběratelé. Takže vyšel jenom první sešit. A už to dál nevyšlo. Teprve přes Německo a přes Francii, kde měl Dostojevský a Tolstoj, to byla prostě éra ruského románu na západě, přichází k nám prostě také jako... Ale Masaryk, který se mimochodem s Tolstým stýkal, byl několikrát v Rusku a Tolstému nabídl Chelčického a Tolstoj byl u vytržení, neboť v Chelčickém našel to, co si sám myslel a také zařídil, aby byl Chelčický vydán v ruštině a v Tolstého spisech nalezneme velmi časté odkazy na Chelčického, ale to byla práce Masarykova, který s tím Tolstým byl. Nicméně ten Tolstoj mu byl přece jenom vzdálen, kdežto ten Dostojevský, to bylo oslovení. Rusko a Evropa, ty 3 tlusté svazky, vznikaly vlastně tak, že chtěl napsat prostřednictvím Dostojevského spisu vztah Ruska a Evropy. To samozřejmě asi nešlo, takže se to zbortilo. Ale jeho znalost Dostojevského vynikající. Často máte citáty, Ivan je pro něj prostě postava z Karamazovů, Běsy byly několikrát Masarykem interpretovány. Čili Dostojevský to byl, jako bych řekl, číslo 1. Ale je příznačné, že zatímco pro Šaldu, když znamená některý autor jako problém takový,
tak Šalda se k němu vrátil a třeba úplně z jiné strany ho analyzoval. Kdežto Masaryk tu analýzu drží a najednou se v tom kontextu ukazuje jako nedostatečná a on ji musí opustit. To je ten velký rozdíl. Kdežto ten Šaldo to vzněcovalo neustále. On třeba například píše několikrát o Flaubertovi a to je velice krásné čtení, protože to jsou úplně jiný spisovatelé, protože se na ně dívá z různých koutů. Pochopitelně, že z tohohle je jiný pohled nežli z té druhé strany a tak to je. Čili ty interpretační možnosti ten Šalda jakoby využíval až do mrtě. Kdežto ten Masaryk se spokojuje s něčím, co může být prezentováno jako jistá norma, jako jisté prostě východisko pro lidi, pro myšlenky, pro myšlení vůbec. Ale nechci nic říkat, ale zachovejte nám prosím přízeň, příští týden zde bude Tomáš Winter přednášet o české avantgardní karikatuře. Takže ještě jednou děkuji a nashledanou.